taky velice slušné obsazení, takže město Krumpov má určitě potenciál na tyto akce a budeme se těšit další podpoře i nadále. Ale já nevím, jestli mě nešálí zlat, ale vidíš to, co já. Tamhle ty... Úplně přesně. Zaplat pánu, že nám trošku zalezlo sluníčko a to počasí nám se čelo přát. Ještě bychom potřebovali zařídit trošku takový vánek osvěžující. Makej. Další. Máme tak, ona měla jako 40, že má. No, to je můžu, no. Byla to tím zavu. Máme v cíli početné publikum. Takže Michal, Roman a Petr, já doufám, že jste se nám dobře zařadili, když tak se to vyřiďte mezi sebou, kdyby ne. Ale každopádně nejvýš je Michal. Tak Michale, místo první bedna, čekal jste to? No, čas je dobrý, no. Čas je pod hodinu 30, takže dobrý. Jak často trénujete? No, tak pětkrát týdně. Pětkrát týdně, tak to je hodně teda solidní, to myslím, že my bychom se tady všichni mohli možná stydět. Takže výborný, co trať? Dobrý. Bylo to dobrý, no. Takže super. Nebylo takový teplo. Přesně tak, minulý vlastně závod jsme tady zažili trošku divočinu, takže dneska to ještě docela šlo. I přes ty mraky potom, tak to se nám trošku jakoby ulevilo. Takže chlapi, velká gratulace. I vy prosím diplomy před sebe. A ještě dáme, ještě pivo chybí. Skoro to nejdůležitější, že jo? O to tady šlo. Takže máme vás. Máme vás na fotkách, takže díky moc. Děkujeme. Šťastnou cestu domů. V pořádku, dorazíte. Už cestu znám. Cestu tam, kam ptáci letí, k modrým vodám tvým se skání ošendou. Já vím, proč křídla chtít, letět tam, kde proud tvůj mizí. Přes celý Maryland se vlny valí o Shenandoah. Žal svůj chceš moři dát, vem i můj a nes ho chvíli, síla tvá. Už cestu znám, cestu tam.